Nemá. Ne, až potom. Já mám tam mám. A vy jste říkal, že prodáváte kalotky, jo, hovno. Tahle ta madám právě. Ne, ne, tam a míru se odváděj. Asi neměla ty správný velikost, no, teda. Já vás mám ještě na třeba. Asi nám, holky, zůstane ta kamera. Vinili. No. Tak a jak si váš podpis? Já si si to vypiju. Všechno bude na chviličku. Ne. A vy nepřijdete. Já si jdu pro pivo, tam mám všechno. Opravdu. Ty, miláčku, ta na tebe bude čekat.